Dobrý den, sledujete regionální televizi CZ a náš rozhovor s. Naše pozvání dnes přijal Mojmír Hampl, viceguvernér České národní banky. Dobrý den. Dobrý den. Pane viceguvernére, řekněte našim divákům v krátkosti, jaká je vlastně úloha České národní banky? Česká národní banka zajišťuje to podstatné pro všechny, cenovou stabilitu, to, že se udržuje stabilní kupní síla peněz. To je ten úplně klíčový úkol. A potom spousta dalších úkolů, jako stabilita finančního sektoru, dohled nad finančním sektorem, oběh bankovek a mincí a tak. Ale to úplně zásadní, ten hlavní cíl je udržování stability kupní síly peněz. V souvislosti s tím mě napadá, pan odcházející premiér Bohuslav Sobotka se opakovaně chlubil, že za jeho vlády byl zaznamenán nebývalý ekonomický růst rekordní nezaměstnanost a vůbec rekordní rostly platy. Rekordně nízká. Rekordní je rekordní nízká nezaměstnanost, ano, a vůbec nebývalé rostly platy. Do jaké míry to bylo dáno skutečně politikou vlády a do jaké míry se na tom podepsala politika České národní banky? Víte, paní redaktorko, je to jako vždycky. Úspěch má mnoho otců, neúspěch je sirotek, takže v tomto případě taky platí, že za tím nepochybným ekonomickým úspěchem posledních let je, je více otců, ale dost často se v té debatě skutečně zapomíná na tu podstatnou roli, kterou hrála centrální banka svojí měnovou politikou, tím kdysi nepopulárním a postupem času si myslím akceptovaným kurzovým závazkem, který opravdu významně nakopl ekonomiku, nakopl investice, export. Zaměstnanost i příjmy, příjmy lidí. My sami jsme se pokoušeli to nějak vyčíslit, jaký ten vliv na, na hospodářství kurzový závazek měl, a zdá se, že z toho obrovského oživení, které jsme zažili v posledních letech, Centrální banka může minimálně za, za polovinu. Takže z tohoto pohledu rozumím tomu, že, že politici rádi chlubí tím, že, že spoustu věcí zařídili a rádi potom zapomínají na tu podstatnou roli centrální banky. Vy jste mluvil odborně o tom kurzovém závazku. Vlastně laicky je to umělé udržování koruny na úrovni 27 korun za euro. Vy, když jste se rozhodovali, protože ono, to vlastně nebylo vůbec populární opatření, protože ze dne na den se tak se to euro o korunu zdražilo. Měli jste někde nějaký příklad, nebo jste šli do rizikového podniku? Tak jednak musím říct, že ano, je pravda, že to opatření na začátku nebylo populární, protože co jiného nás Čechy spojí, než když vám někdo bude v televizi říkat, že vás o něco okradl. A ta, ta, tahle interpretace se usídlila v, v médiích a i v hlavách lidí, byť to tak samozřejmě nebylo, ta, to, to opatření skutečně většině nevedlo ke zvýšení cenové hladiny, nevedlo ke, ke zvýšení inflace, jak se mnozí obávali, takže k žádnému okradení lidí a znehodnocení úspor nedošlo. To jenom k té první části. A k té druhé inspirace, tak jednak teoretická a jednak praktická. V teorii samozřejmě, ale tím nebudu vaše diváky zdržovat a nudit, je, je, je popsáno, co má centrální banka dělat, když už nemůže používat úrokové sazby. V praxi jsme se inspirovali částečně švýcarském, které podobné opatření zavedlo dříve než my, částečně také ovlivňováním kurzu v Izraeli. Nicméně musím říct, že nakonec to dopadlo tak, že jsme my byli dáváni za vzor švýcarům téhle super Pěle, eh, ekonomice s tím, jak jsme to opatření, eh, jak jsme ho, jak prováděli a jak jsme z něj také odešli. Takže inspirace, ale jenom částečně, myslím, že nakonec jsme to udělali ještě o trošku líp. Vy jste vlastně do těch intervencí, respektive do toho umělého udržování koruny, nainvestovali přes 2 biliony korun, což jsou vlastně dva státní rozpočty. Kde jste ty peníze vzali? Vy jste si je natiskli nebo kde jste je vzali? No, já musím, musím vysvětlit dva mýty. První mýtus je, že tady tyhle Peníze jsou peníze, které se dostaly do oběhu, do, do ekonomiky, že zvýšili peněžní zásobu. Nezvýšili, zvýšili bilanci centrální banky, ale nikoli peněžní zůstatky vás, diváků. jim naprosto nepochybně se nezvýšily zůstatky ani v peněženkách, ani na jejich účtech o, na, na čtyřnásobech, takže to jenom chci vysvětlit, že nešlo, nešlo o, o žádný tisk peněz a rozdávání peněz a, a podobně. E, jakým způsobem to, to vznikne? No tak, že centrální banka skutečně koupí, na trhu cizí měnu a koupí za prostředky, které, které vytvoří, ale ty, ty vytvořené prostředky skutečně nejsou prostředky a nejsou to peníze, které by, které, by šly, které by šly do oběhu. Takže to jenom musím, musím dovysvětlit, že, že to je trošku jinak, než jak to bývá často dezinterpretováno. A jak je vytvoříte? To mě zajímá. Na počítači. Peníze v našem, v našem peněžním systému, pokud mohu nudit aspoň trochu, dominantně vznikají, vznikají tak, že se poskytují úvěry a poskytováním úvěru vznikají nové prostředky. To jsou taky peníze ze vzduchu, ne, nejsou kryté a nejsou, nejsou za nimi žádné komodity, reálné hodnoty. Tak úplně stejným systémem, jakým vzniká peněžní zásoba, dominantně tedy v komerčních bankách stejným způsobem, sp způsobem to proběhlo i tady jenom tím tím hybatelem byla centrální banka. A nevadí, že tyto peníze nejsou ničím kryty, nebude to vadit do budoucna třeba kurzu koruny nebo vůbec ekonomice, dříve na bankovkách bylo, že tyto peníze jsou kryty zlatem. Dnes už to tam není. Jak to ano, vlastně? A i v minulosti to nebyla pravda. I když to tam bylo za minulého režimu napsáno, tak, tak to byla lež. Ty, ty, ty peníze nebyly kryté. To znamená, nebyla možnost přijít s bankovkou do banky a vyměnit si za, za nějaké zlato nebo, nebo nějakou jinou komoditu. Tak je to i dnes a platí to po celém světě. Peníze nejsou kryté, nejsou vázány na žádnou konkrétní komoditu, ani zlato, ani stříbro, ani nic, nic podobného. Žijeme v systému, které my říkáme elastické peníze. Množství peněz se v tom systému průběžně mění a dokonce se měnit musí právě proto, aby jsme dokázali udržet stabilitu té kupní síly peněz. To, co vás totiž nakonec zajímá, a věřím tomu, že, že i vaše diváky, není ani to, jaké množství peněz, jako peněžní zásoba je, jako kolik peněz je v oběhu. Myslím si, že to, co vás dominantně zajímá, je, jak se mění ceny. To je podstata práce centrální banky udržovat stabilní kupní sílu, to znamená stabilitu, stabilitu inflace. Množství peněz se hýbe, může se hýbat a může se hýbat dokonce dramaticky a nikoho to speciálně netrápí. Konec konců, když se potom zeptáte vašich diváků, jestli někdo má aspoň hrubou představu o tom, kolik peněz je v oběhu, jsem si téměř jistý, že nebudou vědět, protože to často neví ani experti. Pro zajímavost, kolik? okolo 4 bilionů korun. Je to. Co by se podle vás z největší pravděpodobností stalo, kdybyste k těm intervencím, k tomu kurzovému závazku nepřistoupili a nechali byste vlastně volně plynout uh, tu situaci, která byla v tom roce 2013? Uh, rok 2013, možná si na to vzpomenete, nejdelší recese, nejdelší ekonomický pokles, který jsme tady zažili od roku 1993, pokles investic, pokles příjmů, platy klesaly, nezaměstnanost rostla. S největší pravděpodobností by uh, tohle nepřistoupili příjemné eh, ekonomické období trvalo. Možná, že by došlo k nějakému oživení, ale naprosto nepochybně by nebylo takhle silné. Naprosto nepochybně by jsme nezažívali takovéhle krásné časy. Naprosto nepochybně by jsme nebyla, nebyli země s nejnižší nezaměstnaností a s jedním nej, z největších hospodářských růstů v Evropě. Tím jsem si poměrně hodně jistý. Na druhou stranu, vy jste tím, že jste vlastně dělali ty intervence, tak jste i zvyšovali vlastně devizi České národní banky. Devizové rezervy. Devizové ano, rezervy. Navučili, a, a tím, že se změnil ten kurz teďka, tak vzniká České národní bance nějaká ztráta. Nevadí to nějakým způsobem pro další vývoj ekonomiky? Ne, můžu vás uklidnit, naprosto nic to neznamená. V ekonomice našeho typu, kde se snažíme udržovat nízkou inflaci a bohatneme, když bohatneme, tak se to projevuje posilováním kurzu, je naprosto normální, že to posilování kurzu způsobuje účetní ztráty centrální bance. Bylo to tak 13 let před kurzovým závazkem, bude to tak i v budoucnu a na e, hospodaření státu, na hospodaření jednotlivců, na, na, na rozpočty daně e, to nebude mít naprosto žádný vliv, tak jako to nemělo vliv nikdy před zavedením kurzového závazku. Ono je to možná pro, pro spoustu lidí paradoxní, ale když se ekonomice daří a koruna posiluje, centrální banka vytváří ztráty. Když se ekonomice nedaří a kurz oslabuje, centrální banka dělá zisky, vytváří zisky. Takže my jsme právě tím kurzovým závazkem pro mnohé paradoxně všechny ty minulé ztráty umazali, smazali a začali jsme vytvářet zisk. Ale to asi všichni cítí, že, že není jak si to pravé. Všichni rozumí tomu, že posilování kurzu znamená bohatnutí té ekonomiky a znamená taky účetní ztráty, které nemají vůbec žádný vliv na, na, na nic z toho, co se ptáte. A na co tedy mají vliv? Jenom na to číslo, které na konci roku Centrální banka účetně vykáže. Ale znovu říkám, dokud tato ekonomika bude bohatnout a dokud bude kurz posilovat, Centrální banka bude vytvářet ztráty a nikdo z toho nemusí mít žádný strach. Někteří kritici těch intervencí říkají, že podle nich probíhaly příliš dlouho a stálo to příliš moc peněz. Hmm. Um, podle některých by nemuseli probíhat až do dubna roku 2017. Jak se na to díváte teď s odstupem času? Vy? Já musím říct, že mít úplně stoprocentní jistotu o tom, že, že to časování je, je dokonalé, nikdy nemůžete, protože děláte rozhodnutí v reálném čase. Nemáte šanci do laboratoře a vyzkoušet si, jak, jak to bude fungovat. Takže to, jestli, um, trvali, jestli trval ten kurzový závazek o něco um, díl nebo nebo kratší dobu, než, než, než bylo nutné nebo vhodné, o tom se určitě povedou i nějaké uh, odborné debaty. Já s tím s tou výhodou zpětného zrcátka bych řekl, že jsme měli nejspíš začít dřív, že ten kurzový závazek vlastně přišel o něco později, než, než, bylo, uh, než bylo vhodné, že jsme možná mohli tu recesi ukončit uh, dřív. Možná o jedno čtvrtletí, dvě čtvrtletí. Kdyby býval byl, začal dřív, mohl i, i dřív skončit. Ale určitě to není rozdíl v řádu let, bavíme se možná o měsících, možná o čtvrtletích. Jaká bude další politika České národní banky v tomto směru? Můžeme očekávat podobné intervence v nejbližší době, nebo to nehrozí? Tak teď jsme v té opačné fázi cyklu, ekonomice se daří, tím kurzovým závazkem jsme vlastně šlapali na plyn, pomáhali jsme té ekonomice i nakopnout, aby jela rychlej. Teď se zase naopak snažíme ji trošku mírně přibrzďovat, to znamená zvyšujeme po malých kroučcích úrokové sazby, takže v tomto slova smyslu se vracíme zase k normálu. Normál znamená, že úrokové sazby základně nejsou nulové, jsou, jsou, vyšší než nula. My je postupně navyšujeme. V tomto, jako v touto optikou nějaký kurzový závazek je daleko. Ale rozhodně bych nevyloučil, že kurz jednou bude zase v budoucnu použit, když té ekonomice bude ouvej, když ji bude zlé a když, když bude potřebovat pomoc. Konec konců proto vlastní měnovou politiku máme, abychom mohli měnit úrokové sazby a abychom mohli případně měnit i kurz tak, aby to ekonomice pomáhalo z těch, z těch, špatných časů. A nebo naopak i to brzdilo, když jsou ty časy příliš bojaré a příliš optimistické a vypadá to, že by se ekonomika mohla přehřívat. K tomu přesně měnová politika je. Česká národní banka byla vůbec tady za tuto intervenci, za ten kurzový závazek poměrně pozitivně hodnocena v zahraničí. Dokonce jste získali i řadu ocenění a byli jste dáváni za příklad. V tomto kontextu, jak se díváte na přijetí eura jste pro? Víte, paní redaktorko, tohle je hezká otázka, protože já jsem poměrně poměrně zavilým stoupencem vlastní měnové politiky, naší měnové politiky a koruny leta letoucí. Byl jsem jejím stoupencem i v časech, kdy bylo součástí bontonu říkat, že, že do eura potřebujeme jít co nejdřív. Takže já na, na tom názoru, že euro v zásadě nepotřebujeme a nepotřebujeme řešit tuhle otázku, já na, na tomhle názoru nemusím nic měnit ani ani dnes. V zásadě si myslím, že Česká měno... Nová politika funguje, že nepotřebujeme kupovat důvěryhodnost naší měně ze zahraničí a když něco funguje, tak potom není důvod to opravovat, jak, jak říká jako takové krásné americké přísloví. Já si myslím, že není potřeba opravovat českou měnovou politiku tím pádem ani přijímat euro. Co by se podle vás muselo stát, aby to přijetí eura pro nás bylo výhodné? Uh, tak ve velké nadsázce, tak samozřejmě, kdyby se euro jmenovala koruna a sídlo centrální banky nebylo ve Frankfurtu, ale v Praze, tak by jako ta debata byla jiná, ale tak to je ta velká, velká nadsázka. Já, já si opravdu myslím, že, že všichni věříme a doufáme, že tahle ekonomika ještě bude bohatnout. Pokud chceme, aby, aby ta ekonomika bohatla a zároveň bohatla s nízkou inflací, pak není možné zafixovat kurz. A věříme-li tomu, že, že máme před sebou ještě nějaké dobíhání těch? Těch západních sousedů, tak si myslím, že že to není téma, že to prostě není otázka, kterou máme řešit. Já je, jsme, jsme oba dva z Moravia a vždycky říkám, řešme otázky, které jsou opravdu palčivé. My se nemůžeme jedničce dostat z Prahy do Brna, rozumně. Proč řešíme takovéhle abstraktní věci, které v zásadě řešit není třeba? A co říkáte na argumenty mnohých politiků, že tím, že nemáme euro, jsme na vedlejší kolej? Politické argumenty já nechávám stranou, ty nechám právě na, na politiky. My jsme s nimi začali, tak s nimi, tak s nimi vlastně trochu končíme. Samozřejmě, že projekt Eura má i nějaké politické rozměry, možná nějaké historické, romantické, že do té debaty vstupují i jiné věci, než jenom čistě ekonomické. Já se můžu soustředit na ty ekonomické, mám ten luxus soustředit se na ty ekonomické a říkám, já, já ekonomický důvod pro to nevidím, jestli... Někdo vymyslí ty politické, tak to už není moje odpovědnost. Dámy a pánové, to říká pan Mojmír Hampl. Děkuji, že jste přišel. Děkuji za pozvání.